Nové, tvař se šťastně. Co děláte, mlynáři? Ale teď vypadáš dobře na ty fotce. Multifunkční mikroprocesorem řízený mixer. Food procesor. 8 funkcí! 8 funkcí! No. Melem se brala nám voda mlejn. Peťo, nebudeme mít dítě asi další rok minimálně, než našetříme na pořádnej mixer. Hovnodárek, že? A to nejsme ožralí. Je, švestičky z vlastní zahrádky, Emilovi se znojma, bacha, co to tady dělá? Dobrý. Tak děcka, bude mošt? Bude slivovica. Budete se střídat, kdo bude chodit mlét, jo? Chci říct, že jsi nechtěla takovýho robota hezkýho. Ale je výborný. Jsi říká robota. Koupit jako i nějaké věci se k tomu určitě budou moc dát. To je koupit. To je multifunkční. Víš, Ale jak to dlouho už se jsme to nedá hledali, dokupovat, aby to mělo ale tolik tomu funkcí. už Co se nedá říkala? dokupovat. Že chce koupit? Co říkala, že chce koupit? Robota? To už je opravdu má všechno, že jo? Všechno v jednom. Já už nemusíš vůbec nic Je tam robot? Aspoň už je všechno. Na co si vzpomeneš, tam je. No, nechce, ona se tě bojí, víš, akorát. Je tam robot. A kdo je naválí to těsto? Já udělám těsto, ale kdo to vyválí? To i válí. To neválí těsto. Takhle děláš? Ono to válí. Těsto, na nudle. Peťa, ten se rád válí. Když program válení těsta. V nedělu. Nudle jedině v nedělu, hele. Já se vás poseru. A tak to? Nenatáčíš to, doufám. To víš, že ne? Úžasně, děkuji. Jsi nejlepší. A tak co nám uvaříš? Tak, počkej, podíváme se, co máme dneska na programu, jo? Tak, má to 8 funkcí. Prosím přeložit. Znáte z TV? 8 funkcí v jednom. Aby mě to pomohlo, jo, při mé práci, jo, no tak to mě teda rozhodně pomůže. Můžeme nakrájet okurky, Maruška slíbila, do Vlčího kopce nedodala, jo? Je to, že jsem na Vlčáku nebyla. No to tě neomlouvá. Ty jsi nedodala? Mrkvičku vám můžu zítra na... Žádná dokumentace. Ona se nechce fotit. My ti taky strouháme mrkví. Tož zítra dostanete mrkvičku na snídani, když si ji umelete, ustrouháte, našleháte. Bohunka, takhle, dokola. Tak vám teda moc děkuju.